Blíží se prázdniny a možná řešíš různé vztahy a nějaké nepohodlí. A mě napadlo ti ukázat, jak fungují energie. Přizvala jsem si na to Lego panáčky. A teď ti ukážu na takovém příkladu vztahu tvých dětí, jak fungují energie a co se s tím dá dělat. Tak, budeme řešit vztah tvých dětí. Nerozumí si, hádají se, soupeří a ty jsi tady a nevíš, co s tím. Tak, v energiích se může dít to, že máš zodpovědnost za vztah svých dětí. A všichni s tím souhlasí. Manžel to valí na tebe, ostatní rodiče to valí na tebe, nebo respektive vaši rodiče to valí na tebe, protože jsou všichni navyklí, že to tak funguje. A protože jsi s nima třeba přece většinu času, tak za to všechno zodpovídáš. Jenomže co se děje, když má mamka zodpovědnost za tady ten vztah? Ty děti vůbec nemají potřebu ten vztah tvořit. A všechno vlastně valí přes tebe. Všechny své problémy, hele, on mi udělal tohle. Komunikace se vlastně odehrává přes tebe. A ty jsi celá v utažení, protože nevíš, co s tím máš dělat, tady ti nikdo neporadí. A ještě máš pocit vlastně a věříš tomu, že vlastně ty jsi zodpovědná za to, jestli vychází nebo ne. Tak, když někdo přijde na terapii metodou jich, nebo se sebou pracuje metodou jich, tak se rovnají energie. To znamená, že tohleto se vyčistí, tohleto není automatická kresba, tohle je jenom náčrt těch energií, jak můžou plynout, aby ses v tom zorientovala, abys to líp pochopila. Narovná se tohle všechno aby ty energie na tebe nemohly. Narovná se to v tom smyslu, že je přece v pravdě a v lásce, v normálním běžném životě úplně normální, že vztah dvou lidí je tvořen nimi dvěma. Nikdy nemůžeš vytvořit vztah tady s tatínkem přes maminku nebo se synem přes tatínka. To prostě nikdy nefunguje a je to obcházení, je to strach z navazování toho kontaktu, z toho upřímného vztahu. Takže když se tohleto narovná, ty přestaneš kývat na iluze toho a i na tyhle ty energie, protože to je obrovská i podpora pro ty děti, že vlastně ten vztah nemusí tvořit. A tohleto všechno se narovná, tak vlastně vznikne toto. Ty dětičky si začnou rozumět. Pokud tam není nějaká vyloženě vzpomínka, nějaká umluva třeba duší, že budou věčně na nože a prostě je tam ještě nějaký zásyp v energiích, který se dá taky vyřešit, tak ten vztah se prostě narovná a oni začnou navozovat ten vztah spolu. Ty, protože už víš, že ten vztah má být mezi nima, ne mezi tebou, a nimi nemáš být žádným prostředníkem, tak ta tvoje energie se uvolní a ty to uvidíš z nového úhlu pohledu. Ty uvidíš, že tady třeba nemají pravdu, uvidíš, že třeba muži to vyhovuje a vlastně se nezapojuje. Ale tím, jak uděláš to uvědomění, tak vlastně už na to, že za to máš zodpovědnost, nebudeš kývat. To je obrovská úleva pro tebe, protože tady se to zlepší, ty se postavíš za sebe tady a nemusíš žít nějakým tlakem, nemusíš žít konfliktem. Může to být jenom tím, že víš, že to má být jinak a už tě ta energie vlastně neovlivňuje a ty se jich nemusíš bát. Nemusíš zastávat jejich názor, protože nevíš, jak odsud ven, jak tohle to máš vlastně vyřešit. A všechno se zlepší, narovná a ty vlastně pocítíš úlevu. To je co? Chceš tohle zažít? Chceš mít rovné vztahy? Tak mě sleduj, anebo se objednej na terapii, nebo si pořiď kurz automatické kresby diagnostické
ať je ti dobře a ať je všem kolem tebe dobře.